Krásný večer, dámy a pánové. Sledujete televizi Barrandov, na které právě začínají Livní. O mém dnešním hostovi se dá říct třeba to, že je miliardář, geniální matematik, že se rozhodl v Česku oceňovat ty, kteří odhalují zlojedy a že má svérázný pohled na vztahy. Asi už tušíte, že se budu ptát Karla Janečka. Je to postrach zlojedů. Největší zločinec moderní doby je Václav Klaus. Vášnivý gymnasta. A taky vášnivý milovník. Rozhodně nejsem člověk, který by celý život chtěl být věrný. Vlivní s Karlem Janečkem právě začínají. Karel Janeček, host Vlivních, děkuji, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den. A děkuji, že jste nám umožnil natáčet dokonce u vás doma. S radostí. Když se vám nelíbil můj úřad, tak... Nadační fond proti korupci, hledání prezidenta a mnohoženství, to jsou... tři oblasti, které vás tak trochu definují, respektive díky kterým jste známá osobnost. Když se podíváme na nadační fond proti korupci, mimo jiné, který poukázal i na předražené jízdenky dopravního podniku, teď došlo k posunu v té kauze. Policisté doporučili podat obžalobu na 18 lidí. Váš komentář k tomu? Můj komentář je, že ukazuje se, že spravedlnost se zrealizuje časem. Trvá to možná dlouho, ale daří se. A já bych samozřejmě nechtěl být v kůži takových lidí, jako je pan Rittig, nazývám zlojedy. Prostě podle mého přesvědčení ti lidé mají velmi špatný život. Nicméně zatím to bude teprve obžaloba, bude probíhat zřejmě soudní proces. Dokážete odhadnout, jaký bude závěr? Já bych se neodvážil předjímat, to bych nechal na soudcích, ale já myslím, že pan Rittig si to odskáče, takzvaně řečeno. Respektive já bych řekl, že on už si to i odskákal, protože když si to uvědomíme, že za tím člověkem se vlečou obžaloby a tak dále, tak prostě to je, už to samo o sobě je dostatečně dobrý trest. Vy jste se někdy setkal osobně s Ivo Rittigem? Já si pamatuju, že jsem se s ním, kdysi jsem ho viděl někde v roce, ještě předtím dávno, 2010-2009, někde na Hradě, takže to jsem se s ním setkal jednou, co si tak pamatuju, ale nemyslím si, že jsem s ním kdykoliv se bavil osobně. Vy jste založil tedy nadační fond proti korupci. Jak funguje? Jak jste třeba zjistili nebo poukázali na to, že jízdenky pro pražský dopravní podnik jsou předražené? Máte nějaký tým lidí, nějaké vyšetřovatele? Žádné vyšetřovatele nemáme, nikdy jsme žádné investigace nedělali, ale my jsme instituce, která vlastně byla založena, ta původní myšlenka, proč vznikl nadační fond proti korupci, byla to, že jsem si uvědomil, jak nespravedlivé je, že lidé, kteří se odváží něco dělat proti korupci, tak v dnešní společnosti nejen, že nemají žádné zastání, a dokonce to velmi často odskáčou, přijdou o práce a tak dále. A přišlo mi to šíleně nespravedlivé. A protože v té době jsem již měl založený a fungoval nadační fond pro podporu vědu a výzkumu, tak mě napadla ta jednoduchá myšlenka, že těm lidem, kteří jsou natolik odvážní, že alespoň některý z nich můžeme na odměnu, jako cenu za whistleblowing. Takže to byla původní motivace. No a pak se ukázalo, po té, co nadační fond proti korupci vznikl, tak získal důvěru veřejnosti a v té době měl třeba i větší důvěru než policie. A proto se dělo to, že lidé za náma přišli a byli ochotni přinést důkazy. Neměli třeba odvahu jít na policii, protože by se mohlo to provalit, takzvaně, kdo to udělal, tak nám důvěru měli. Takže tímto způsobem jsme ty informace získali. Žádné investigace jsme nedělali. Jmenoval jste Ivo Rittiga, který vám leží v žaludku. Mně v žaludku neleží nikdo, natož pan Ivo Rittig. Pan Ivo Rittig je pro mě naprosto nepodstatný člověk. Je ještě někdo další takový jako Ivo Rittig? No, já jsem se opakovaně vyjádřil, to mohu říct znova, podle mého nejhlubšího přesvědčení, největší zločinec moderní doby je Václav Klaus. Jednoznačně. S velkou převahou. Václav Klaus, prezident. Ano, bývalý prezident, ano. Z jakého důvodu? Z důvodu toho, že to je
de facto jeho činnost v 90. letech, kdy společnost totálně skorumpovala, totálně zdevastovala své hodnoty. Já jsem mu kdysi fandil v 90. letech, já jsem mu důvěřoval k inteligenci a jeho schopnostem. Kuponová privatizace mi přišla jako velmi dobrá věc, ono by to skutečně mohla být dobrá věc. Ale samozřejmě bylo klíčové hlídat právo, bylo klíčové zákony, stanovit zákony o fondech a tak dále. A to prostě pan Klaus vyloženě nechtěl. No a ten důvod, proč to nechtěl, byly jeho mocenské důvody, takže pan Klaus de facto podpořil a díky jemu se začalo takovým šíleným způsobem krást. A to byly 90. léta, no a pak, když si vezmeme jeho amnesty, tak to byl útrazočin, takže tím to úplně završil. A ten důvod, proč to udělal, je ten, že chtěl se zavděčit s bývalým teda zločincům, které se tímto způsobem pustili, zvláště teda samozřejmě absolutně neobhajitelné, byla kauza, kde se pustili ekonomičtí zločinci po té, co vyšetřování trvalo moc dlouho. Takže to je prostě, to je strašné. Já jsem to řekl, že Václav Klaus je, znova říkám, jednoznačně větší zločinec moderní doby, podle mého přesvědčení poškodil Českou republiku nejvíc, s převahou nejvíc. Nicméně ani pan Klaus mi neleží žaludku. Máte pro svá tvrzení, protože to jsou dost vážná obvinění, i nějaké důkazy? Ano, mám ty informace a nicméně, co se týče takový, řekl bych, o čem se ví, důkaz, že teď si nevybavím jméno, ale jeden zločinec se vrátil z Jižní Ameriky přesně na amnestii, který byl uteklý v Jižní Americe, vrátil se v okamžiku amnestie, aby se na ní amnestie stahovala, tak jako, že se někdo vrátí po mnoha letech, zrovna v okamžik, zrovna o Vánoci, kdy je amnestie. To se můžeme zamyslet nad tím, jestli to skutečně může být náhoda. Ta 90. léta přeci jenom to přeci nemohla způsobit jedna osoba. Pan Klaus byl velmi vlivný člověk. Pan Klaus dokázal i třeba, co se týče legislativy, tak on prosazoval netransparentnost. On nechtěl, aby se udělala transparentnost. Bylo mnoho lidí, kteří byli v opozici, například pan Ježek. Takže jako ano, jeden člověk může mít obrovský vliv. Vy sám nebýváte někdy obavu, strach, že šlápnete někomu na kuří oko a vrátí se vám to? Nebo jinými slovy, vyhrožoval vám třeba už někdo někdy? Nějakou obavu jsem měl po založení Nadačního fondu proti korupci 2012-2013 v souvislosti právě s Rittinga a dalšími, například proti mě byly trestní oznámení. A to jsem se neobával, ale spíš jsem si uvědomil, že se může stát, že proti mě vykonstruují nějaké důkazy a například mě dají do vyšetřovací vazby. To jsem si promyslel, tak jsem se toho nebál, tak jsem si řekl, v nejhorším případě se může stát, že na základě falešných důkazů bych šel do vyšetřovací vazby. To trvá nějakou dobu, ne moc dlouho, a potom již nemají šanci proti mě cokoliv zkonstruovat, protože já se vždy můžu obrátit i na Evropský soud. Takže nebál jsem se toho, že by to mohlo dospět nějakých vyloženě špatných věcí. A byl jsem připraven na to, že to může být ostrý pro mě. Samozřejmě jsem si vědom toho, že to riziko tady bylo. A stále určitě je. Já myslím, že dneska už ne, protože já dneska nejsem aktivní primárně na Dačím fondu proti korupci. Já jsem aktivní demokracii 2.1, prezidentem 2.1, takže dneska už nikdo by neměl absolutně motivaci. Tehdy teoreticky to riziko bylo, taky víme, že zřejmě teda se o to někdo pokoušel mě nějakým způsobem dostat. Já jsem to nicméně bral tak, že to riziko nebylo až tak zásadní, protože pro racionální lidi to nemělo smysl se mnou něco udělat, protože já jsem založen na Dačním fondu proti korupci a ten už byl založen. A ten dělal, a kdyby mě někdo chtěl nějakým způsobem zabít, tak naopak to dodá sílu té instituci, kterou jsem založil. Vy jste zmiňoval, že jste v té době, kdy se ty věci děly, mohl skončit ve vazbě. Myslíte si, že je dnes možné v České republice čistě něco vykonstruovat tak, že člověka, dotyčnou osobu skutečně zavřou? Nejen to, že si možná, to se dokonce děje, to jsou všechny ty různé exekutorní věci. Dneska se děje to, že někdo upozorní na zločin a dokonce pak je stíhaný, víc třeba pražská open card. Ano. Takže to se děje. Je to velké nebezpečí.
děje se bohužel, nebo naště nevím jak to, ale děje se to spíš ale lidem, kteří nemají tu obranu. Takže když je například někdo exekutorem, nějaká firma napadená a teď zdevastovaná, teď se rozkrade, rozprodá, tak pak se může stát, ale jde o to, že ten člověk nemá tu sílu, aby se bránil finanční. Tohle já jsem se nikdy nebál, protože proti mě prostě, kdybych chtěl zkonstruovat důkazy, tak si najdu právníky a tak dále, můžu se bránit. No, takže ten problém je ano pro lidi, kteří nemají dostatečně finanční sílu. Spravedlnost nefunguje dobře v naší zemi. Není to samozřejmě tak strašně jako třeba v Rusku nebo jinde, ale nefunguje to dobře, pokud člověk nemá finanční sílu. Pokud má finanční sílu, tak věřím tomu, že si určitě může ubránit. Vlivným týden co týden nahlížíme i do soukromí. Tentokrát mě Karel Janeček nepřekvapil jen svou vnitřní sílou, ale i tou fyzickou. Podívejte se sami. Kolik vám bylo, když jste začal? Bylo mi více než 40 let, 40 a půl roku. A v pořádku, bez žádných problémů, nemusel jste k fyzioterapeutovi? To ne, to jsem nemusel k fyzioterapeutovi. Začal jsem trénovat a mohu říci, že dneska jsem fyzicky na tom nejlíp v životě, rozhodně líp než třeba ve 20 letech. Já jsem dělala sportovní gymnastiku, začala jsem s ní v 7, v 8 letech a už tenkrát mi říkali, že to je relativně pozdě, tak ve 40 no, tak máte odvahu, bez a pochyby. A tak svět se mění, že jo. Já myslím, že je to o mysli, je to o mozku, jak člověk k tomu přistupuje. A nebal jste se přeci jenom, čím je člověk starší, tak když je mladší, tak jde do všeho po hlavě, tak nějak. No tak samozřejmě člověk musí překonat ten půd sebe záchovy. A navíc to je pro mě výzva a já miluji výzvy, takže to pro mě bylo to nejlepší. Jaký je pan Janeček svěřenec? Velmi žádosivý, velmi pracovitý, jeden z nejvíc pracujících gymnastů, co znám. Během těch 4 let udělal obrovský pokrok, obzvlášť jakoby s jeho výškou a tím, že začal s gymnastikou ve 40 letech. Tak myslím, že jakoby udělal spoustu kus práce. Zatím jsme jakoby v fáze, kde teď je pozranění, tak dneska jsme nemohli předvíct ty nejlepší výkony. Ale jinak jeho nejoblíbenější nářadí je přeskok, tam umí přemet s obratama, kde mimo jiné, pokud bude zdravý letos, tak se připravujeme na první ligu. Dokonce, čili on to nebere jenom jako rekreačně sportovní gymnastikou, ale chce závodit. Chce mít závodit, ano. Jakoby na přeskoku má šance prostě konkurovat našim mladým sportovcům, gymnastům, takže tam... Řekněte mi, čím to, že je v takové kondici? No, tvrdě pracuje. Pokaždý, když přijde, tak jakoby dře přes 3,5 hodiny, bez pauzy, prostě až na doraz. Jak to zvládáte s prací, se vším? Vždycky jakoby to dodržujete, že zkrátka si to zařídíte tak, že tu jste? Protože člověk tam schůzka, tohle jednání, no, tak to posunu. Je to prostě, jak přesto nejde vlak. Prioritu. Tak výjimečně se může něco stát, když někde přednáším něco opravdu důležité, nebo když musím jet třeba do zahraničí samozřejmě, tak to je jiná. Ale jinak trénink má prioritu oproti standardní. Před prací. Vy si očividně rád hrajete. Už jste zmiňoval i to, že už se tolik nevěnujete nadačnímu fondu, ale věnujete se Demokracii 21 a Prezident 21. Hledáte prezidenta. Proč? No, to je otázka. Tak nevím, jak na ní odpovědět, protože já můžu odpovědět globální. Kde vznikl ten nápad? No, vlastně. Ten nápad mám mohu říct, jak se vzal, ale já bych možná se pokusil říct, proč. Ten důvod, proč vznikla Demokracie 2.1 a potom aplikace Prezident 2.1, důvodem je to, že já pevně věřím, že jako lidská společnost se dokážeme posunout do jiného světa, do mnohem spravedlivějšího, lepšího světa. A k tomu, abychom to dokázali, tak jeden z nástrojů, skvělých nástrojů, který máme, jsou právě technologie. A Demokracie 2.1 je algoritmus volení, který je nadsrovnatelně chytřejší než jakékoliv jiné volební algoritmy. A jakmile se podaří implementovat Demokracie 2.1 pro skutečné volby, tak to bude znamenat obnovu. Protože ti lidé, kteří budou zvoleni, tak budou zásadně lepší. Z té nabídky, co existuje, tak to bude mnohem lepší výběr, než co teď. My máme teď tu možnost, že lidé mohou hrát hry. Mohou hrát hry jako Prezident 2.1. A ty hry jsou zrcadlo. Ty jsou zrcadlo společnosti. My můžeme dá zrcadlo jakékoliv zemi, jakékoliv instituci, třeba i firmě. Pouze pokud se lidé budou chtít zúčastnit těchto her.
A prezident Biden je právě takový skvělý příklad, kdy my jsme schopni objektivním způsobem zjistit, co by si lidi skutečně přáli, objektivní preference a také pozbudit aktivitu. Takže ten cíl prezidenta 2.1 je ano, je to najít kandidáta, který bude dobrý reprezentant a který dokáže sjednotit společnost. A doufáme, v ideálním případě vítěz prezident 2.1 se skutečně stane českým prezidentem. To je ta ideální varianta. Dobře, ale vy z této hry vlastně téměř zcela vyšachujete seniory, protože seniori, nebo většina seniorů nepoužívá internet, nepoužívá moderní technologie. Vy to máte nějak prozkoumané? No, to má velmi zajímavá statistika. Lidé, já třeba, můj dědeček, moje babička přes 80 let nepoužívá internet. Samozřejmě ti, kteří jsou vyloženě starší lidé, méně z nich používá internet, to je pravda. Nicméně, když jdeme statistiku, kolik času stráví člověk na internetu, tak schválně zkuste ohodnout, jaká věková skupina stráví nejvíc času na internetu. No, já bych řekla věková skupina 20-25. No, jsou to důchodci. Jsou to důchodci. Mm-hmm. A navíc, ale my máme ještě v plánu další program, jak rozšířit prezidenta 2.1, jak umožnit lidem vyhlasovat co nejvíc. A já třeba budu jedna z věcí, kterou udělám, že budu jezdit na Moravu, takže budu dělat kampaň, ale ne za sebe, ale za hru. Mm-hmm. A také seženeme nebo pokusíme se znát co nejvíc dobrovolníků, kteří třeba lidem pomůžou nebo kteří budou motivovat lidi, aby hlasovali. Kdo vede? Vede Šimon Pánek. S velkým náskokem. Ale já bych chtěl zdůraznit, je to dočasná věc, protože logicky tím, jak se hra spustila, samozřejmě dověděli se o ní lidé, kteří znají mě a tak dále. To znamená, je to jistá selekce, není to reprezentativní vzorek. A Šimon Pánek vede, ale je to proto, že málo nebo nedostatečný procento lidí, kteří preferují současného pana prezidenta, hlasuje. A to je právě to, co chceme změnit. To souvisí s tím cestou na Moravu a tak. Kdy ta hra bude ukončena, kdy se dozvíme výsledek? Hra bude, řekněme, neukončená, ale bude oznámen vítěz 66 dní před prezidentskými volbami. A to proto, že 66 dní končí možnost nominace kandidátů. Takže my vyhlásíme vítěze. Budeme doufat, že vítěz bude mít takovou podporu, tolik hlasů, že bude moct využít vlastně výsledky hry jako svoji předvolební kampaň, jako zadarmo. Bude moci argumentovat, že kvalitním, férovým, mnohem lepším volebním systémem on byl vybrán jako ten konsenzuální člověk s jednotující společnost. Vy tedy zvolen být nemůžete, ale mluvil jste o své kandidatuře na Pražský hrad. Pak jste to pozměnil, odstoupil jste od své myšlenky. Když jsem o tom uvažoval, a dneska nechci a nebudu. Se vztahy to má své rázný miliardář opravdu hodně jinak. Každá žena, která si s Karlem Janečkem začne, to prý ví. A s tím, že nebude jeho poslední a jediná v životě, prý počítá. Respektujete také mnoho mužství? Tak já bych v první řadě chtěl zdůraznit, že nejsem zastáncem mnohoženství. Nejste. To je prostý omyl, nejsem. Mnohoženství, polygamie znamená, že muž má více žen. A je to nesymetrická věc. A já v žádném případě, vy se na to zeptá, v žádném případě nejsem zastánce jakékoliv nesymetrie. Já jsem zastánce svobody. A jsem hluboce přesvědčen o tom, že pro mnoho lidí a možná pro většinu nemá smysl být celoživotně uvázán na jeden vztah. Nebo respektive ano, ať mají určitě skvělé, že mají lidé celoživotní vztah, ale aby kvůli tomu jak si zavřeli veškeré své jiné možnosti a prožitky, tak to prostě podle mého názoru není dobře. Respektive ať si každý vybere. Ano, to je ta osobní svoboda. A pro mě osobně ta svoboda znamená, že rozhodně nejsem člověk, který, a to jsem opakovaně říkal, který by celý život chtěl být věrný. Ale oženil jste se. Není to tak dávno, co jste se po druhé oženil. Po druhé. Své manželce budete věrný? Ale já jsem s ní dělal rozhovor, ona to ani neočekává. A to jste si vyjasnili jakoby na začátku, nebo to nebylo potřeba, jste vyjasnila? Mm-hmm. Já když jsem ji viděl po druhé životě, tak jsem dokonce v té době, já jsem měl stát dokonce v Praze, tak já jsem viděl po druhé životě v Paříži a řekl jsem jí to. A co na to říkal ten váš vztah v Praze?
Když jste potom se zasnoubil, oženil, máte syna. Tak samozřejmě ten vztah se nějak vyvinul a byl, postupně se ukončil, no to je jasné. Takže to není tak, že máte svoji partnerku, manželku a vedle toho máte ještě třeba jinou partnerku a ta respektuje tu manželku, partnerku. Já bych to zase nechtěl úplně takhle osobně otvírat. Mě by zajímalo čistě, jakoby, jestli to tak funguje, jestli existují lidé, kteří to respektují, určitě, kteří jsou schopní se o muže rozdělit. Rozhodně. Je to někdo takový. Myslíte si, že vůbec jakoby existuje muž, který po celý, nesmějte se, existuje muž, který zůstane po celý život věrný jedné ženě? Nebo existuje. Existuje někdo takový? A já některé lidi takové znám. Spíš je podle mě škoda, že u spousty lidí je to tak, že je v tom dohnán s tím nátlakem, s tím přesvědčením i třeba s filozofickým přesně třeba křesťanstvím a já si nemyslím, že to je dobře, protože člověk se omezuje a vlastně ochuzuje částečně svůj život pro nikoho. Měl jste řadu partnerek, ale svoji ženu jste si potom vzal, musela být něčím výjimečná, předpokládám, proti jiným partnerkám. Je výjimečná. No. V čem? Je výjimečná ve svojí ve svém šarmu, ve své inteligenci, ve své schopnosti přijímat a dávat lásku a je skvělá. No. A myslíte si, že to je právě ta žena, u které ani nebudete mít potřebu vyhledávat někoho jiného? Ale to určitě ne. Takže nemůže existovat. Taková prostě nemůže existovat. I kdyby nám snesla z modré z nebe, tak to zkrátka. To není o snášení modré z nebe, to je o kvalitě života. A pro mě, já nechci svoji kvalitu života omezovat kvůli historickým, řekněme, nějakým pravidlům. Dneska si myslím, že v moderní době již předsudků. Karel Janeček byl hostem Vlivných. Děkuji vám a ať se vám daří v osobním i pracovním životě. Děkuji vám za příjemný rozhovor. Takový byly dnešní Vlivní s Karlem Janečkem. Děkuji, že jste se dívali a budu se na vás těšit opět za týden spolu s někým, kdo má v Česku vliv. Hezký večer a naviděnou.